Panie. Bum. Mufaska. Tyš. Čau, Já to čau, stihnu. čau. Já to stihnu. Nedáš. Dau, dau. Bože můj. That's a fucking power banana. Už Jedna. běžím na Skywars, už jsem na serveru. Stále běžím. Nadcházející událost. Je tady Tu si, tu banán, si, banán, a. já jsem rychlejší. Dobro, Dneska jdeš. to už jdeme, počkej, Prvním. Prvním. Ale to čekáme ještě, No já už jsem vevnitř, ale. čekáme ještě tu, vydrž. Kde máš ten stream? Já ho nevidím. Veď mi tam píše Tady, starting už. soon, no, už by to malo Práve ísť. vysla poradí. Už by to malo ísť, dobre, asi toto takto zapnem. Už Ale už to, už. mám kontrolní otázku. Nemáš. Když vás bolí nohy, tak bolí vás nohy? Teda, když vás bolí... když vás bolí nohy, rostou vám nohy? Nie. Mne to tak aspoň vraveli. Mne to říkají teďka furt, mne strašne bolí Je to nohy. pravda, no tak asi hej, asi To je rastieš. pekná blbost, kurde. No pome, ideme na to. Dneska je totiž strašný trpaslík, tak trochu to Vítajte, řeknu. vítajte, už sme začali so streamom, teda všetkých vás tu vítame. A dneska som tu s Mackom a s Vitou. Ahoj. Dobrý večer. Dobrý večer, dobre. Prosím ťa, povedzte mi, ako môžeš rúst, keď ta bolí nohy? Môžeš, Není pohode. možné. Protože, vole, rosteš s nohou. Výborne. Víto, a Hey, odkdy jsem výborne, trpaslík? výborne. Vítam Odkdy je. jsem trpaslík? Já jsem říkal, že budu studovat medicínu. A odkdy jsem trpaslík, mi řekni sakra. Hej, a Jseš keď príde k trpaslík? tebe nejaký pacient, tak... No Hele, viete, jsem prečo ma víš, bolia že nohy? se mi mamka než můj taťka, tak prosím tě, shut up, OK? Keď sa ťa Hele, spýtajú v ordinácii... ty máš rodiče trpaslíky, nebo co? Dobře, tak se připrav, má, skočíme na Skiforsy. Ideme, počkaj. Môžeme? A tri, 3, dva, 2, jeden, 1, kurde! jeva! A jsme tam všecky, oh Matko, ja yeah! to nevidím. Já jsem vedle Aha, aj Vitucha. Vita tu je. Pararara, Super super Rage. A to je táto mapka, kde si natáčal. Wow! Jo, Ah, tady kurde, byla, asi tady na zazněla Mackova lež. Presne, no. No, to sú naprd veci, na. Berem ty veci, bude zábava a Nejvíc mě v tom videu banana. dostal ten pes. Wow. Hej, to bol mes. To bol mes prostě. Wow. See for the win. Wow. Oh yeah, man. I have something. Ten u toho videa dělal největší celebritu. Hej, to hej. Ještě vajcia, tak to... Macko, kdy jsi se nal toho psa? Som kúpil. To bylo taky někde od Poláku, ale teďka nevím, to Prdele, bylo, aha. jestli to byl Master Čulek, nebo jestli to byl... Protože já mám pocit, že jsem to někde slyšel, to wow. Nebo jestli to byl Civi Fuj, já nevím. Fuj. Vuj. To jsou takový nepříliš známý, prostě teďka Hey, ten no. Civi Fuj má teďka 50, teda 50, 100 tisíc odběratelů teďka, 50. takže... Bylo za chvilku bude mít milion. Pozor. Blow ne, mě padl diamant. A mě a ten a polský pingvin taky už, takže asi tak. Ten pingvin je dobrý, toho jsem sledoval a já. Já pingvina neznám. Napiš si polský pingvin. To je pán pingvin, no. To je zajímavý chlapok. To hej. A hraje někdo s vámi ze shaderkní? Já nemám nainstalované. Jsem nedávno preinstaloval Minecraft, víš. Taky nemám. Počkat, víš, to jadu k tobě, jo. Já tě nebudu jo, aby zabít, to nedopadlo jako minule, Macko, jo. Já bych si bacha. No, to by mě asi naštvalo. Asi. Víc než teď. A hnedka jdu k tomu druhému, jen se potřebujem trocha najest. Potřebujem viacej diamantů. Potřebujem viacej love. Nemám. Tady už po mně, tady už někdo je. Hej. Vy jste, počkej, vy jste v středě? To jsem já. To je Macko, dobrý. Ne, my jsme u nás. Teda u mě. Aha, u no nás, já tak to už vím, kde je. Tak to vyšli na takovou soukromou party, víš? To je tady někde v České republice, to je hey, nedaleko u nás. Slovenska. Nedaleko, tý, nedaleko toho, tý vesničky. Aha, tej, aha, dobré. Která si říká Slovensko. Vesničky, hej. Vesničky. Jsme taky jistý velký, no skoro. Jsme větší. Dobré. A máme víc Čechů. Čechoslováky, to fajné. Ano. Teďka, já mám úplně cool shadery.
hnedka zjistím jméno, a ty jsou fakt cool to. Rudoplace, to prostě jde, když proti slunku, tak máš takovou tu záři, když to tak vezmu. A to je super, na miniatury. Co? My bro. Tak bro to má přímo v Minecraft Hero, že jo? Tak vy jste... Já teďka jsem odešel od Viteru si vzít nějaký diamanty. Nebo spíš jdu udělat profisí k prácičku ze zdolka. Dobré. Aha, diamond, diamond, I see diamonds. Strike, diamond. Oh, another. A štěstí, že se nebouchl, jak bys byla mrtvá, kožitelná skoro... panička. Kolikrát jsem tě už vystrašil? Ještě potřebujem jeden diamant. Mám diamant, jestli... Idem hrát s vámi, to jsem ti nedovolil. A bez tak můj kanál bude v popíše videjka. Všetko je v popíše. Zajom byste. Aha, ne, oh, dobré. Dobrý večer, tady prodávka zde, ako sa to volá, zmrzliny, kde pak ste? Ste v strede. Aha, ne, tady niekto je, asi s náma niekto nehrál, tak mu tady beru diamanty. To si ty, aha, tam je Vita, dobre. Vita, Vitovem krafťáček, když, teda krafťáček, ten... Ja mám dosť dreva. Ja myslím, enchanťák. Vita, hej, to si ty, ja dobre, myslím, idem, dobre, ja som tu, toto som ja, hej, nič mi nerob. Jo, dobrý, ja Dobrý. Nerob mi! Ten navrhí, no ja pierdolé. Hrtík Janovský, OMG. Idem hrať s vami, môžu hrať Počkat, s vami, bože. Počkat, ale ten... Teďka sme nieco nedomysleli. Čo sme nedomysleli? Uvidíte sa na leaderboard. Pomaly, Vita, ja ťa chránim. Aj keď nemám šipy, ale to nevadí. Ajo, my sme poslední tři hoši. Aha, Vita. My sme poslední traja. Musí byť nejaký epic fight tu na strede. Trajchár. No ako ten náš Vitem, že Vito? No. Ten tvoj krásny dřevěný meč, no ten byl! Banána? Nie! Banána. Nerob mi! Tady. Odsám, vypij to. Vypij to. I have banana! Co to je? Strašne dobrá vec. Poison, to si dám. Au! Nie, ešte nie! Vyko z Mocko. Nie, toto bolo nie. Jej! Ujo, vinu jménem Strange, no to já taky, já jsem měl načato. Srdíčko! Yes! Ty kreténe, já jsem měl jenom srdíčko, to není možný. Já jsem měl noč a tle. Jdeme, hej, či? Jdeme, počkat, ale za... Počkej, kde je Vita? Vita šel rozplakat svůj hněv a hněv. Kot čaká na pro banana. Asi si napísať kto? Macko, jest kot! Ano, Macko nevie písať, no kurde! Nevie. Banáns, ty kokos, banáne kokos, banáne k diamantech, mňam. Wait for it. Tu má niekto skin gamera, what the fuck? Bebe. O môj bože, gamera! Čo na tom kapucíra, to jo, no mushroom. Dobre, ideme. Gamer! 3, 2, 1, teraz! Tadá! Počkaj, sme tu? Vita je tu so mnou. Jo. Ahoj. Tak nevadí. Tady všechny zabiju. Jako hele, za poslední 4 dny mám, počkej, jaký mám skore. 547. A to je fajnové skore. Hej, nejvíc, co mě ještě na Titánu je, že vždycky, když máš třeba 4 lidi, tak máš a odpočítává ti to 10 sekund, pak se připojí další a je znova 10 sekund. Aha, to neznáš. Ježiš, mi se to laglo. Au. To, kde se tu vchádza do toho domu? Já mám ten problém, že... Dobrý, už to zlatko. Já nemám žádný dom. Ale to... Banane, víš jak se chodí do toho domu? Nie. Tady tím oknem nahoře. Do prde, já jsem zaskočil. Je, nechtěl bych. Já to vyrieším, pozeraj, já to vyrieším. Dveře, já jsi vevnitř. Já to vyrieším, pozeraj, aha. Bum. Bum. Pozeraj, rozpráku. Jo. Kdo z vás zná Macka Uška? Já, to jsem pozeral, keď jsem ho malý. Já jsem, mi to poslala Parča. Macko taky Slovenka. Macko Pú, to je jediný, co jsem teda sledoval. Macko Pú, no. Macko Pú byl dobrý. Já vím, co je Macko Pú, kurde. Ten byl pes, prostě takový. Hlavně ten oslík, tyhle, ten vždycky. Ten byl pes. To byl pes, přesně. Oslík byl pes. Yes. To prase bylo kokos. To asi nikdy nenávidí. Kokos!
To prase mi vždycky prostě štvalo. Ale ten tiger byl dobrý, tiger byl dobrý. Prasa ta hnusná. Kámo, ten tiger je takový retard. Já vím. Jako stále skákal na tom chvostě prostě. Já už to nepamatuju, já jsem hrozný já na paměť. Aha. Tak počkat, já ho tady zmidlit, už jsem tady dostal se... Až v standu, ne? Víte, za chvíli dobrým za tebou, iba si to... Fuj. Diamanty. Tak moc mu děkuju za Ironovej mečík. Ne, jako takovéhle lidi by přece měli pěstovat víc. No, taky jsem teďka měl. Pěstovat víc? Prostě si udělám víc šípů. Nemám z čeho. Tak nevadí. Tak jdu zase dál. Jsi zabil jednoho, tak jdu zabít další. Čuje. Ty jsi zomrel? Čo to bylo za divné zvukárky, tyjo? Vita zomrel. Teďka by se hodilo, hodil wow. Hodilo, baránčí hodil. Kokos. Baránek diamanty, mňam. Ne banáne. Dlačego to mluvíš? Co to máš podle za fanoučky? Já nevím. Už. Tyhle. Tak ten chlápek je hodně, když se ty myslíš, že mě tady dá ze sekeročku. Kámo, ten týpek má kšandy. Fuck. Hej, co to sakra... No, ale byl jsem druhý. Noč Apple, tralalalala. Jo, kdybyste nevěděl, co to je Noč Apple, tak to je takový to Golden Apple, který je enchantovaný v podstatě. Aha. Šandy, to je luxusní. Dobré, čo to jdeme? Lak? Aha, no. Ne, já ho musím sundat, než dojde, než tohle. Zmlaď ho, banána, zmlaď ho. Půlka srdíčka. Pomry. Přišel takovej ninja, přišel a začal mátě taky. Hele, já nevím, proč vás tady dávám všechny zatím. Zabil jsem dva lidi, tyjo, a ještě jsem tady tři. Já hraju s Mackem, já hraju sám se sebou, pak s Kevinem a s Prknem. Jméno Prkno. Tak nejvíc s Prkno a vy tam vás u dalšího let's play jako. Tutorial, jak si udělal dom s Prken. No ty krás, doufám, že někdy někdo nesestřelí, jak bych se asi hodně naštval. Do středu. On totiž začal tu cestu a on nedokončil, protože jsem ho zesedl. Já chci ale... šandy, kámo. Umlaď ho, umlaď. Hele, už vím, jak se dostanu na druhou stranu, takže enderperly, děvka. Šlo by to 3 diamanty, nebo 2. Uuu, nádherka esterka. Další nočovo Apple. Já si tady vždycky musím vzít nějaké šípy, on už se určitě... Pojď, zabiju ho tak. Ty vole, teďka jsem měl takovou krásnou šanci a nic, tak počkat, to je teďka. No doufám, že jsem dohodil. No. Nevím už, nevím ještě. Prkno! No a halák, zrovna když jsem zabíjel Prkno. Asi zamrl, hej, vyhrál. Ne, je tohle. Že jsem tady s Kevinem. Má někdo Skype? Čo je to Skype? Já nevím, a teďka jsem tady s Kevinem a Kevin se někde schovává. Já jsem tady postupně zabil úplně všechny. A teďka jsem tu pro Kevina. Kevine! Nestratil jsi se v New Yorku! Banáne, pojď sem! Banáne, tady! No, a kuky! To je tak luxusní! Oh. To je pecka! Hej. Kuky, luky, kámo! Ještě je to jméno! Ne, asi! Počkej, okay, luky! On je až tam, hej? Tyve, to je jeden z nejlepších skinů, co jsem kdy viděl, to je hustý úplně. To je hustý. Wow. Už jsi šel pryč. Kde je? Kde jsi? Ne, on ten... Kevin, sakra, on jde na druhou stranu, sakra, já k němu přijdu jako největší panda. Set panda. Oni má tu bio. Ne. To snadné. Kevin tě porazil. Ty vole, my jdeme oba na tom, my se zabijeme na tom, jako kdyby tohle, na mostě. A on, my se oba dva zhodíme a já spadnu jako první. To si děláš, Amadu. Nechce, aby se... Hele, banánka. Nadáry, chlapci. Pozdravte do videa, Revolt točí. Dobrý večer. Dobrý večer. Ideme, vítá. Já si pamatuju ty slovenský večerníčky, jak vždycky tak tam rozsvíceval ty hvězdičky na Markýze, tyjo. Hej no, dobrý večer. Tak za 3, 2, 1. Zidam. Jo, to furtky. Tady. Hej, tohle to je ta nejlepší mapa, protože na těch vždycky vymlátím všichni, protože oni jsou strašně nubové. Ale tak vy jste profiky. Já! Budu týba a pak ho zabiju. Počkej, my se... Aha, dej, tam. Mňám kredličková polívka.
Taký závislák. Moc fajné. Fajné. Fajné zvajné. Už moc dobré. Moc dobré kvasnicové. To zase ne. Ale je to dobré. Ale mám šiepky. Tak pojďte. Jumping like a professional. Oh, golden apple. Vyplatilo se. Je, je, je. Tak diamond leggings, why not? Hej. Já chcu taky. Si se skoč dole, můžeš mať. Sakra, to jsem nechtěl vyhodit zrovna. Zrovna tady čekám na premia. Ty si do, aha, to, to je dole, to se dá jít dole. Tak ano, tak keď si dobrý parkourer. To je jaký špeciál. To jsem já, to jsem já, to jsem já, ty kurde. Já, vy jste tam dva já, Já jsem se úplně lekl, že... A úplně prostě, a bacha, bacha, bacha. Prdele, já nevím, on utíká. Se skočit dole. Vy to máš luk, nebo nemáš něco? Mám luk, ale nemám šípy. Já mám šípy, tak mi hoď luk. Ah, help me! Tak ty víš, taky jsem v lukovaně. Help me, guys. Aha. Počkat, vy to pozor, máš bloky. Počkat, vy to. Čo to, počkat, máte nějaký gear? Pre mňa? Mám gear. A, lak, ne? Máš chestplate? To je nejlepší, který týpek po tobě hází vejce a prostě ani neví proč. Aha. Prostě ani si nevědomí, že tím tě ani nezabije. Takový, nespadla nám to, že jo, teďka vůbec. Ne, iba ty si vypadl. Jak to? Prostě to si... Teďka... To si zemně děláš, prdel! Já se na to vyzeru! Jako Simon. Ne, asi. Čistý Simon, prostě. Nemůžem, aaa, ah, pozor Vita, pozor. Oooo. Oh. Skoro spadl. Mě nevidíš, co? Ty jsi invisible? No jasně. Já chcem. Yes, jedným hitom. Ne. Co tu máme? Je tu někde, tu není crafting table, sakra. Nazdar, moje jméno je Lak. Vůbec jsem nechtěl tě zhodit dolů, zrovna když někoho zabíjíš, ty vole. Abeceda není věda. Ano, abeceda není věda. Ty jdeš teda za mnou, Ne, já jsem tady u toho týpka, u té kašny, nebo co to je. Bo to byl někdo taky neviditelný. Já mám jeden problém, já mám pár, já mám fakt málo srdíčka. A... Já chcu. Diamond chestplate, rychlo. Kde jsou všetci? Tam je, ty jsi na tom ostrove neviditelný? Jo, už jsem ho schodil. Dobre, pekne. Ještě tu je jeden neviditelný, čo tu behal. Ne! What? Ne, co to bylo? Lak! Já jsem tu iba... To vůbec nevíš, jaký to jsou lagy! Ty vole, ty jdeš, zabiješ ho, zhodíš ho dolů, on se vrátí nahoru a mlej ty kurva zhodí! To podobnýho jsem měl taky. Já jsem tu teda sám s nějakým, lopuj. A prdele, on je asi neviditelný. Ty vole, on se vrátí nahoru, nazdar, mám všechny super hacky, vyletím si nahoru! Ty vole. Nie. Já to nikdy nevidím, to je problém. Vole, vypil jsem si už pití, sakra, musí si plkáš. Macko rage. Budu brečet. To nebylo rage ještě. No to nebylo, to směl být za... Bože. To ještě v pohodě, hej. A tu je! Zase lag? Ne! Jo, vyhral jsem, jo! Jo! To už Parararara, super rage! Parararara, super win! Macko je tady. Za 3! Počkej! Persil! Už? Kde Vita? Okay. Já jsem Persil. Macko? Když máš tolik dislikeů nového videa.
To já nevím, to víš, to je takový do té doby, než před minulým videem, v to, jak jsme byli spolu Skyver, se tam naštval ten týpek, že jsem prej údajně v nějakým komentáři řekl, že Zeman je kokot. No, což myslím si, že je debil, vole. To nepochopíš, když jsi nějaký kokot euro! Vole. Tak. Prostě si vezme svoje kamarády, ještě mi napsal do zpráv, vole, teďka tě zhejtujem, no já úplně klídě. A dá se tam 10 vole dislikeů, tak mě je to jedno, jako já mám haters v číči. Ale tak to může mít aj multi account, chápiš? Jako, že zhejtoval, jo? No, tak prostě, já to neřeším, banány nelize mě paní Měsíčko, vole. To je Zeman gang, vole. Zemo gang. Víta, ty jsi kde? Víta je tamhle někde za ruškem. Jaj, tada. Tada. Není to. No, tady je. Tu je, to schovává. Paní Měsíčková. Jo. Už mě bolí hlas z toho, jak jsem se naštval. Bolí hlas. Zemkink, tyjo, to je smůla, ten YouTube. Kolko máš bodů? 350. Kolko je 600 korun? 300 eurí. Závidím Slovákům je to prezidenta. No tak to máš teda velmi čo závidět. No, no pojďme, ideme, už Vita je ready. Tak, 3. Počkej. Počkej, ještě nejsem ready. Pojď si. Vita, pojď si. 3, 2, 1. Teď. Jsem tam. Parabarararada. Super rage. Super game. Taky Macko. Macko, ty tam je Macko. Napravo od jo, ale vy jste vedle sebe, já jsem úplně naproti vám, hoši. No. Já to beru jakože pararara, super rage. Tak. A to jsou věci, jak měli dva šosy. Hele, neví někdo, kdy má přijet ten, Vendaly? Je. Ale počkej, 10. Já jsem chtěl s Vendaly zaskákat parkour mapu, teda parkour mapu, na parkour serveru polským, jak jinak. Já jedu pryč někdy teďka, v pátek. Kam pak jedeš, Vita, kam pak? Na návštěvu. Za Frndalym? Ne, do Itálie. Oh. Italiano. Italiano. Oh, Marcello! Italiano, lo curte! To bude super! Benji zabavka. It will be awesome! It will be awesome! It will be awesome! Crazy bananka. Awesome! Ne, co si pravíš? Jestem tu, kurde! Idem k tobě. Já nemám železo na krompač. Já jsem si z toho tohle. Máš železo? Na taky teďka pijete, nemám. Já taky nemám. Já jsem si šel úplně jebit. Hele, čekej. Taky pijete furt šťávu poslední dobu. Šťávu? No. Jakože, jakou šťávu? Mě si pijete šťávu, ne! Mně došly šípy zrovna, když měl na poslední hit, no to si sem dáš srandu. Kde? Tento, aha. Potřebujeme tyčky. Já už jsem ho dal. Jo! Pamatám, Macko, postavení hvězd je v ideální pozici. Macko. Někdo mi volá. Rychle. Pozor. Ne, čutla. Já jdem na ostru. Je! Macina už prdel! Ale keby si viděl, čemu robil. Co udělal? To byla taková obrovská medzera, on skočil, že tam doskočí na ten ostrov a spadl. To už se mu stalo kolikrát. Tak co, Macko, já ti to říkal. Nie. Macko, to. Macko, a co jsem ti říkal? Neskákej! A co udělal, Macko? Skočí! Skočil! Pararara. Teraz hey. Bude. Víš, co by se teďka hodilo? Čo? Pararara. Super H, no. keby som mal ešte tak na helmu diamanty, ale nemám. Počkať, a nie. Určite ti pozíč. Teda pozíča. Pozíčať. Pozíčaj mi. Vajce, nechcem. Fishing rod, nie. On fakt nemá krompač. Nemá. To si snad robíš srandu. Víta, ty si ten v tom full diamantovom? No. Dobré.
teďka za mnou přišla sousedka a jemně mi naznačila, ať se klidním, že jim padá vomítka ze stropu. Prdel. Už je tu já s Vítom a klokan. Jaký klokan, ale kde je ten klokan? Taky jste slyšeli ten klid, když ten nebyl macko. Aha, to nenahraditelný pocit. Asi. Kdo tam dal macka? Ja potrebujem ešte 3 železa. Kde je klokan? Neviem. Neviem ešte. Klokan. Ty máš nejaký pekný dubstep tam puštený. Aha. Kámo, dneska som našiel to SpongeBob písničku. Čiže čo? SpongeBob pesničku, to mi. Čo z pesničku? Nebo neviem, je to úplne luxusný. SpongeBob pesnička. Hej, najdu. Ja sa kúkam na svoj rage. Jeho to má trošku spoždení. Počkat, no ja sa to kúkam. Klokan je tam. Macko, máš to tam. Teďka jak jsi mi ho krásně vyžral, tyjo. To prdele, aha, yes. Macko, podívej se na to. Ičerý. Kde je to? Tak, a teraz si spravíme, tu na to máme hned, teda. Ty vole, kdo tam dal ty listy? Ty listy? To f? No. To bych ten bude rejšt, ten byl. Cože? Nic, dobrý. Jaký listy? Wow. Ten server má zase lagy do prdele. To je ta nejlepší písnička, co jsem kdy slyšel. SpongeBob. It's a dream. Tu super range. Ale komentár, že dneska to klidný nebude. Dneska to klidný nebude, no. Dneska ne, no. To je týpek, tady má, vole, to. Všude bloky, já tady přijdu přes okno a co se stane, nic. Tadá. Klokán! Klokán, jistaj! Mě vrucaj, tego. Klokan je dole. Ušej zaklinač tego chlopca! Nebenže fakt. To byl dnešný večerníček. Kde nemoš? A tě najdu a zbýl. Kedy končí LS? Ještě nevím. Tak já mám ještě LSDčka na hodně jako. To je já, že? Od kolika sub je premium? To nemá cenu. Já jsem tě trafil! MLG Pro! Gratuluju. MLG Simon Style. Oh. What the fuck? Ale kdo pak to zrovna umřel? Au. Ještě nikdo. 4, 3, 6. Kokos! Ne. Počkat! Moje jméno je Macko a tady někdo napíše Mack Gamer. Print screen. Ty vole, Mack Gamer. Vítám vás šťastný. Vítám! Tak dáme si ještě další budu. A v této mě prosím nebude nikdo trolovat. Ani nebudeš mi vyžírat moje krásné. Dobré. Dobré. Pojďme. Tak. Jdeme, tak ví to, kde jsi. Tak 3, 2, 1, teď. Bože, jste... Je tam. Můj bože, tohoto tam je horší mapa. Já vás to nevidím, ale... Aha, hej, dobré, ahaj. Já jsem... Vítaj na ľavo. A ty no, vy jste spolu a já jsem v jeden, tak tam to zmu a tohle hodím. No toho vedla. Dve sekundy. Dve kusundy. Oh yeah. To mě strašně stojí.
Áno, mám tu beacon proste, beacon. Áno, zíde sa. Tak, pro job ultimate maker. Mám obrofitánske lakíš. Môžu byť to aktivný mapa tohleto, chce niekto říct. Čo? Tu proč taká... je tohleto aktivný mapa? Ja neviem už. Tohoto hrozná mapa tady, tato ty si strašne blbý. Tamhle týpek dostal tebe to, kde je všechno. A ja tady proste to. Mám jenom dřevený meč. Asi jako tak, presne. Jako... Ja mám drevěnou cici, jaaa! Dobrý. Jaaa! Ty vole, tak ja si tady pustí. Macko? No. Jsi z Moravy, že jo? Však jasně. A máte na Moravě internet. Co to je internet? To nějaký čudný zdroj paliva do motraktoru? Jo, já zapomněl, že vlastně použijete. Ty kráso. Banáne, jsem kreten. Hej, tak se ježíš, co se stalo? Debile! Čo sa stalo? Ja veľmi neviem. Ty si zabil! Ja? Čo? Prosím ťa. Crazy Crafter SVK. Kdo to môže byť? Ja neviem. Mami? Čekaj, ja jdu. Ty vole, tamhle si už nedoteče. Hej, nech toho ty vole, teďka sem malém kvôli tobě umřela, tam jdu totiž na jednoho fackera. Hej, nech toho ty vole. Ja mám stále huchnutého. Znáte ten pocit, když jíte knedlíčkovou polívku bez knedlíčku? Neznám. Já jo. To má posrandě, kamarád. Ne, asi jo. Jsem si hrapat. Bacha, Vita, bacha. Či, oni, bože, Macko. Sorry. Já už si nemůžu dávat bacha, vole. Oč? Asi v cicindě. Hej, já mám shader, nic nevidím, jako. Dobrý. Tak jsme pěkně v Ricindě. Já mám 5 těch, ale nemám nic, s čím bych si udělal luk, jako. Ten SpongeBob nemá chybu. SpongeBob! Černé kalhotky! Černé kalhotky? No ty vole. V středě je někdo, v středě. No já se k tobě nedostanu, jak tam je on. Počkej, musím ho nechat. Kontroluj ho, jestli má šípy. No, pozerám se. Můžeš, pojď. Pozor! O, česně! O! To si má vidět. Pojdem. Kde je? Pust vol... Ty jsi takový kokos, ty jsi tu budu. Pozor. Ty jsi takový kokos, bože, ty jsi tam tu vodu zničil. Já? Počkej, on ho nedobere ze zadu. Rychle. Nevím. Říkej mi. No, můžeš. Pozor. Parararara. Dobré. Dobře. This is a fucking good. Tady se to... Aj ho zhodil. Čo? Dobre, už sme iba traja, musíme ho sundať. Počkať. Pozor. On má meno 093. Počkať, máš drevo? Nemám drevo, ale je tu drevo, pozri sa. Tak ho nakop. A dej mi ho, rýchle udej krafta, kvôli rýchle krafťák. Nemôžem sa k tomu dostať, ale. Ty vole, ty si takový. Banán! Jelej ty banáne! Aaaa, nemôžem. Daj ho tam, kde! Tu máš. Boha. Pozor na to. Dobre. Vole, už sa to musím skočiť. Pomaly. Ty čo robíš? Už teda úplne high ten cík, vole. Hlídej ho. Nemôžem. Ja tam, no hlídej, jestli nahoru nejde dolů. On po mne strieľa šipy. Tak počkej, ja si ho lehce sundám ze zdola. On je hore. Tak, kdo si říká, že tam nemôžu. Pustil lávu, frajer. Říká, že se tam za ní nemůžu vydat. To povedal. No tak to povedal. Prdě, ale za ním se fakt nemůžu vydat. On si tam dá hezky lávu, tak koukej. Hop. A guvno uzrobíš. Svině. Musím ho zabít. Taký frajer na mě dá lávu. No kurde, on... Ty vole, já se... Cože? Já vyhrál. Já si srandu. Počka, ty jsi mě bouchl. Lebo on už zomrel, si ho zabil. Ty jsi mě bouchl, no ty to. Co vyhrál? Kde pak je Vita? Já nevím. Já jsem tady. Kde? Kde? Koukám na vajny. Kaši na vajny jenom. Fuck is this. Pojď sem ty vajn.
Se podívejte na to, co jsem poslal. Počkej, vidím. To je prostě ve. Bez Black Wine. No jo, Black Wine. Yo Bob. Yo Bob. Ten sexy taneček, ty. No. To je prostě sexy taneček. No Vita, pojď, Vita. Mně už zase došla šťávička. No. No já jsem tady celou dobu, co pak? No pojď. Ne, já jsem už tam skočil. Počkej, repete, já se odpojím. Parararara, super meč. Tak znovu. Pojďte, ale ještě tam neskákejte, tak tam skočí jeden. Někdo z těletě. Víte, co je nejhorší? Dobrý. Víte, co je nejhorší? No pomeň, ne? Začal hrát Shakes and Fidget. Já ani nevím proč. Takže tři, dva. No dobré, tak. Ale já tam vítám někde jedno teď. Počkej, ty jsi tam se mnou. Ne, to naše místo. Ne, ale tak jdeme tní mapa, to není možné. Ty jsme byli první. Ty jsme vedla. Ty jsme vedla seba. Hele. Vito, ty běž k němu doprava a já jdu k němu doleva a já doprava. Cože? Tak já půjdu na toho smart poster. No, tak Čičí, já půjdu na fantíka. Zase no, mám láva bucket, ale mám úplné guvno věci, no kurda! Já už mám lepší věci. To je super. Já mám naprd věci, ale tak jako... Já mám paprd, počkat, já se zdám shadery. Kdyby někoho zajímalo, jaký mám, tak je to Rudo Place. Tak. Tady dva tady jeden Moravák, jeden Slovák, tyjo. Hned je z koho si dělat srandu. Tady ty rasista. To není rasistický. No ale prosím tě, nekecej. Máte na Slovensku McDonald. To čo je? Já to vždy něco zapomněl. To je ten pocit, když byl minulý rok v Bratislavě a byl z McDonaldu a nic tam nedělal na McCafe a ten tým dostadl. Oni tam neměli McCafe? No právě že měli, bylo tak hnus, že se nedalo pít. To bylo jsem někde, ježiš, tě to spadlo a já vůbec nevím co spadlo, co? Jo, hámo, spadl můj stojan na kameru. Okay. Ej, chraňte mě, nebo to... asi dostanu další rage. Pojď. Hej, ty banáne, zahájíme palbu. Frantík teda potom, nebo já nevím. Na koho? Na tohohle přede mnou. Myslím, že... Macko spadl. Macko, potřebuji šťávy. Spadl. Macko, prosím tě, co jsi udělal? Spadl. Ne, to není možný. Ne. Macko, děláš si srandu? Já ti počkej. Jo. Hele, někdo je za náma. Kde? Banane, záda, tamhle. Víš to? Aha. Kurva, došla šťáva! Kámo! Bože můj. Frajer, no. Hádej, kdo je sám doma. Aha, ty to no. Jdeme do středu, ne? No. Ale, ojojoj. Zase lag, nie! No super, já jsem si minul dva šipy. Bacha. A tam je někdo, toho treba zhodit. Jo! Macko, to bude dobrý, příště to vyjde. Ty vole, já nemám Vita? Už šťávu! Vita, aha. Už jsme tu iba my dva já. Ladies. Ajajajaja. Wow. Sipni na mor. Lol. Si postavím pevnost. Ne. To ne! Nevím už. Je? Teď někdo píše, že jsem nej. Děkuju. Tak jo, zítra jdu natáčet. Já jsem to ještě dlouho nenatáčel, tyhle. No veď jsem si všiml. No tak jo, já jsem teďka, mě furt něco teďka bolelo. Aha.
Ale ne takový ty intimní partie. Jste ready? No mi hej. No já taky, ale já nám šťávu do háje. Macko? Odu. Ale hned přijdu, jdu si pro šťávu. Vážně? Ale mě taky došla, ale mám ji v kuchyni. A kuchyně 2 kilometry ode mě. 2 kilometry. A Macko, jakou máte šťávu? A jo, já zapomněl, vy nemáte šťávu! Macko, ty už si tam skočil? On už tam skočil. On už tam skočil. Lomeno leave. Normálně. Lomeno disconnect. Normálně tam skočí. Čo, vy tam ještě čekáte? Hej. I zbyte kodzínka bude Macko mluvit po polsku, protože to má švagr. Tak jdeme? Tak 3, 2, 1, teď. Banán, poznáš ten pocit, když ti někdo řekne, že si dáš banán v čokoládě? Když jsem ho neměl. Ježíš, já jsem si odklikl kity, já jsem takový... Počkat, jsme tady? Já jsem tu, počkej. Nejste tu, my jdeme ve fotičních arenách. Já jsem s Mackou jinak. Já fakt? Ne. A já jsem si odklikl ty, jak se to... Ahoj, moje ruka. Já jsem si odklikl ty kity. Wow. Jsem si mohl ten... Daj si srandu. Ty nejhorší vždycky, když se někdo připojí. Hej, jedna sekunda a potom... No. Já hraju na to má vždycky na Siri. 2-1, bum. Macko, víš, jaký aréně hraju? Šťávový? To je NTčko, jak tam bylo. Co? To je NTčko. To bylo kde? To bylo kde? Ty... A ne, už. Abeceda není věda. To víš, no. Vážně. Macko, kdo to říkal? Já, vole. Ty jsi to říkal? Jo. A jsi prděl? Ne. Pak ty jo. Jo. Máme teda. Není věda. Já to zkusím znova. A ne, počkat. Máme teda. Bože. Není věda. Ježiši. Ne. Ale nějaká podobnost tam jako je, ne? Jo? Kdo tě to učil, prosím tě? Ty vole, to když máš úplně vymluvený hlas, tak to jde samo. Přesně tak. Ty vole, já jsem se tak zachránil, to jste neviděli! Ty ne, krávo! No neviděli jsme to. Ty vole, dlám si jednakrát jednat prostě k někomu na ten ostro. Teďka mě střelí a jak já plejsuju bloky, tak jak mě vychylí, tak já prostě plejsnu play na druhou stranu odkodu a zachráním se prostě si tak jako pán skočí. No ty krávo. Ty vole, ty Ježiši, to... Zvykneš si. No. A to co za... Dobré. Streamujeme pořád? Hej. A dobrděle. To je zlé. Macko, řekni to ještě jedno, mi se strašně líbí. Jsem mu tady tak krásně unikl, hajzlík to vyjednění. Macko, zopakuj to! To mě je potřebný. Mám půlku srdíčka, ale tak se standy. A mám strange potion, ale mám půlku srdíčka. A to je dost. To taky hromne. Bych se mohl najest, tak počkat. Yes, ty chcíplinko! Dělej! Yes, strange potion! Strange potion! Pojď si, kamarád! Rychlo. Jeden ampul srduška. Zajom bysty, ocínek! To ještě všetci žijú? Wow. Takže už po někdo zemrel. Ale. Já se bojím přijít do obýváku, aby rodiče neřekli, proč žiju. Drukárka. Štipsuje se. Nevím čo. Ty krávo! Já jsem ho tak zabil, no to jste neviděli. No neviděli jsme. No to buďte rád. Because I have all them hacks. To tu byl iba jeden diamant, akože vážně. Jeden. Díha. Koupíme si na aukru.
Prodávamo. Pani Jolanda. A je tu ešte Diao. A ne si da. Jeha! Oh my god. Já ale to fakt nemám, ty vole. Nesnáším čestky. To se ní stoupneš a chceš si udělat prostě zase cestičku. Ne, ono to ti to nechá. Ono ti to rovnou zhodí dolů, protože si to asi nezasloužíš, ty vole. By to prostě vadí spam. Protože spam je největší pičovina, co existuje. Ne, lagy. Prostě tak, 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 Macko, lagy. Nikdy jsem nespamoval a jsem na to pyšnej, protože mám 600 odběratelů, aniž bych něco spamoval. Přesně tak. Přesně tak to mám i já. A proto se cítím skvěle, protože... A já se cítím zrovna hrozně do prčic. Asi víme prečo. Tu si pro jídlo. Teda pro... Pič. Ne! No niekto je. Hello. Ale kde? Tak není. What the hell? Aha, je! Oh yeah! Hezky! Já bych řekl, že bychom mohli skočit na survival games, protože tohoto už mi začíná štvát. Dobré, však dohrám toto. A nebo bych se mohli počkat, já si zkusím kouknout, nebo bych nemůžeš, počkat, vlastně můžeš, že bych se koukl, co tady je, za hru třeba, no stavě, já, no building game raději ne. Co tady je všecko, je tady survival, ne PvP, creative, no to určitě. Hide and seek je tady, hraje a staví skyblock a color shuffle. To můžeme dát survival game v sobě, pohodě. No dáme to na MSG, to je color shuffle, to vůbec neznám tady tu hru. A kde dáme SGčka? No, na MC. SG. Nebo na Hive, nebo na... Wow! No, na Hive spíš. Wow! No dobré, mě už zabili. Tak který to server teda? Cože? Tak jdem na... Ježíš, Macko Naut. Ano. Ne, dáme to... Na... Dáme to na... na to, jak se sakra jmenuje. Na MC Gamer. Dobré. Vy tam máte, že to je v pohodě. Tu máte, IPčku, keby někdo nevěděl. eu.mcgamer.net. Dobré. Ano. eugamer.mcgamer.net. Dobré, to už... To už nebral. Jsem tu. Jsi tu, dobrá. Vy to přesouváme se na najle... Počkat, počkat. Na jaký? Sadu. Wow! Na MC Gamer. Na 8. lobby. Počkej, MC Gamer. 8, hej. No, na SGčko. Na lobby. Jak je MC Gamer. 8. Co? Jak je MC Gamer. MC Gamer. MCSG. Je tak. Takže MC... Já jsem už dlouho nehrál. No, ty jsi hodně dlouho nic nehrál. No, co si píš? Teďka si... Survival Games, jo. Ano, máme tady krav banánka! Jaký lobby? Jaký lobby? Vlasem. Dám si tady Mindclone Shaders. Oni při pohybu, jako když se otáčí, tak úplně hrozně rozmazá. 8? No. To je už ve hře. 8. lobby! Jako na servere. Jo. To nebylo vtipný moc. Přes mal první. Čekám, AK Arena. Už je tady? Tady nevidím. Něco ani nemusíš vidět. Hej, hej. Už je to? Nevidím ho tady. Dobře, mám tady lobby. Na jaký lobby musím najít nějak. Lobby. Je to úplně prázdný. No právě, taky potřebuji tady najít nějaký. Když to taky hledej. Taky hledám. 77 to už taky ne. Tady, 114. A víte, ty jsi už tu? Aha. To nejde, na toho se nejde
To je live ne. Game. Ne, já tam vidím lobby. Ty tam těž vidím tak, lobby. Tady tak 116. Má to já vidím 116. Live game. 116, tam je to v pohodě. 116. Tak už nevím, mám tady 120, mám tady 21, takže tyhle. Ale já jsem na lobby 8. Já nevím. Tak počkej. Pojďte do jiného lobby. A počkej, na jakém hrajete? EU nebo US? EU. EU. Jo, jasně, dobře. Já nejsem do High Američan. Já taky ne, ale líp se tam hraje, jsou tam lepší mapy. Ty vole, to jsou úplně stejný. Jedno. Počkej, ty jsi Levo? Já jsem stále. Ne, teď jsem na lobby 8. Já jsem takhle na lobby 7. Takže jsi šel do lobby, hej? Smička, tak jsem tady. A konečně tady vidím, kde to jména. Tak na lobby 114 je prázdno úplně. Ne, no, lobby 114. Lobby 8, 114, hej? Nejde. To nejde. Takže... Nějačí. Lobby 100. Rovný 100. 100? Stovka. Kde je stovka? Prostřední to. Aha, toto. Tak, ty jsi tady a Vita, tam je taky dobře, jsme tady. Vita tu je dobré, fajn. Tady mám hrozný lagy s těma shaderama, takže já se tady nakupuji. Vita. A my jsou tady taky strašně lagy, zvykli. No, ne, jako jen v lobby prostě mám jako lagy. No, nikde jiný nic. Aha. Tady je nejhorší ta mapa, tahleta. Která? Ty Rusi, co to píšu. Jako lobby games, když chceš hrát. No, jako lobby games taky moc nemusím. Pokusíme si tady zaskákat parkour. Sakra. A beseda, není věda. Ale tvůjistí do háje. To je úžasný. To víš no, tak hele, jako... Můj rage, co jsem viděl tady ve videu, tak ten nebyl jediný. Jo. Já jsem hrál k tomu dalších ještě 20 minut, nebo kolik. To jsem byl hrozně naštěný. Stejně nejvíc prostě ty Zemanovci dostávají, ty. Ti Zemanovci, ty mi se úplně uháje. Kit lobby 10! Počkat, jakou mapu dáváme? Ježišmarja, Alaskan Village nebo Moonbase? To je těžký, já jsem dal Moonbase. Já jsem dal Alešku. Zeman! Really? Žemák je pěkně z Ostravy. Ne, on je z Vysočiny, dokončí. Já jsem taky z Vysočiny. Na. Aha! A pak, dobře, by to řekni, u jakého nejbližšího velkého města bydlíš, jako třeba Třebíčí, Hlava, tak jako Klasoviny. Tak to aha, už se začíná. Ježiš, tohle to je ta hrozná mapa. Já vás nevidím, kde jsi? To snad, ne, tahle ta mapa. Já vás nevidím. Nevím, ale vím, kde je Hlava, Třebíč. Tak jo, bydlím nejbližší Hlavy. Banáne, naproti úplně. Aha. Tamhle jsem já, Vita. Aha, hej, Vita, vy tu vidím. Vy tu vidím taky, a tady, těba, dobré, fajn, dobré. Když jsem takový, já jdu nahoru vždycky. Když hore? No tak tam jsou taky český, že? Jdem hore. Budem nahoře, chápeš to jako? Tak ty spadneš. To tady, jsem první. O, mám úplně guvno věci. Já mám úplně luxusní věci, kámo. Kady, jdeme, kady. Já mám botičky. Musím klás první najít, takže asi tak. Hele, jsem někde tady. Někde najdem venku, to je jedno. Aha, tu je. Jsem s banánem. Aha, tu máš helmičku. Máš ty co? Helmičku. Helmičku, ale nic na nemám. Tak jdem. Chyba jedlo. Tak jdem. Mám pečenek. Já jsem tady u té plošiny, nebo jak tomu mám říct. Aha, dobré. Tak to já vůbec nevím, kde jsi. Jsem venku, takhle. Za někým jdeme, takže si připrav svůj fist. Fist mám. Jdeme doprava, tady. To je doleva. A dole, a prčic. Ne, jako, ale já hraju bez svého resource packu, to je strašný nezvy. Já hraju bez shaderu. No to radši nebudu zkoušet, jak znát má. Teraz to, počkej, co je toto? Storage room. Tam něče bude? O. Mám. Co tam je? Jenom tady prut a leather pants a chest plate. Je tak to. Už tady mají tolik světel, když ani jedno nesvítí. Kde jsi zmizel? No šel jsem to chodbou dál. Aha, tak počkej. Dobře. Dobře, popse. Jdeme hore. Jsme venku. Jako to zasvětí, jo. Vy to vidíš někde ten domeček, nebo počkej, já vím, kde je docela plno čestek, pojď za mnou. No. Takovej ten, jako kdyby lávovej, počkej, tady je čestka někde. Takovej lávovej. Já jsem zabil jednoho týpka, takže jsem spokojený. Tam už není. No už není, ale tak mám sekretku, že jo. Ah.
Jdeme semka. Víš, jak je takový ten kvarc, ne? No, nevím. Možná vím. To je takový, tak jsou tam raily a tak. Jo, možná vím. Tak tam jdem. No, bude nějaká update, nebo mi se to zdá? Počkej. Furt je to stejně hrozná mapa. Já si to není nic špatná mapa, mě se líbí. Ne. Že já tady vidím nějaký auto, nebo co to je takový vybouraný, nebo co? Banane, pokud si na to odpovídal, tak promiň, byl jsem pryč, ty hraješ na fan gaming a slum hudbu. Počkej, tady. Wow, ale já nemám žádný, pozor! Nemám žádný gear. No jako hele, jsou tady dva týpci! No a mám úplně i brlak jsem teďka dostal, ale máš šípy, ale, no ty vole, to je nějaký ten. No já mám jedno srdce. Pozor. Já mám jedno a půl srdíčka, takže já tady budu taky utíkat do kolečka. To by to meč, no, tak ten je mi zrovna k ničemu. Mám dřevěný meč, jako. A vás zabil! Jo. Asi se ti nepomstím. Já spektujem Vitu. Já se ti asi nepomstím, jako. No. No tak teďka tady to jsou úplně nejhorší, ty. Ty, já jsem v zadnici, ty. Já jsem se neměl jíst, fakt ne. Tyhle za mnou jdou ty dva cikánkošky. Ty spadl. Nevím, jak jsem se sem dostal. Vítaj v díře. Já doufám, že teďka tady neumřu. Již, tady ta velká díra. Počkej, ty jsi takový ty obsidianový díře. Ne, tady je takový auto někde nahoře vybouraný. No protože jsem malem spadl do ty obsidianový díry. Aha. A ti dva to ještě nechtějí vzdát a furt po mě jdou ty blbci a já je furt honím v té díře jako. Ne. Ale to se nedá vyzvatit, ale... Jo! Jsem venku! What? Všechno jde, když se chce. Díky Vendali, že jsi mě to naučil. No. Pohodě. Všechno jde, když se chce. Já nechci umřít. Já nechci. Pomůže mi to? Já nechci umřít. Ne. Tak a já už zdrhám, nic jsem si odtud, dobře, dal jsem si meč a ten je mi úplně k ničemu, už mám dřevěný meč a mám, dobře, mám půlku HPček. No, kolik ještě žiju? Ví to, kde jsi? Aha, 9. Řekni souřadky, já mám 50 a 145 minus. Počkej, nebylo by lepší, kdybychom si řekli, kde jsme? No teď říkám! Souřadky se pozrám, kde je Macko. Aha, už jsem tu, za ním, spektitujem. Macko je na nějakém... Kontroluje se za mnou někdo nahoru nejde. Počkej, těba mám kontrolovat. No, jestli za mnou takhle nahoru nejde, dobrý, tak. Vito, já jsem prvý to vytvořil. Jsem u té velké kupole, už jdu skoro dovnitř, na spawnu. Jsi někde u toho blízko. Víš, tam našel čestku. Jo, čo si našel? Best. Já mám dřevěnej meček, že mě to jako k ničemu. Tak já mám pro tebe i iron. Jo, tak já jsem teďka u letadla. U letadla já jsem od něho zrovna odešel, nebo ne zrovna, ale... Ale? Byl jsem u něho na začátku. Oho. Tady se asi žádný česky neskrývají, no to chcevají. A na jakou stranu jsi šel? Já teďka jdu od něho. Já ti zkusím najít, hele. Hele, tak řekni, seš někde blízko kupule? Ne. Tady je takový nějaký tunel prostě. To je k tomu spawnu. Jo, tak ten takový tunel. Jo, takový obří tunel. Je tam u toho kvarc? Bacha, víte, tu jsou dva, já? Je tam u toho kvarc? Nevím. Tam je jeden, to je druhý. Dupo už jdu další, bež. Oni jdou po mně! Bež, už jsou traja. Proč? Jsou traja. Proč? Bež. To nevšimá ani do jinačí rejtěž já. já se zrovna na spawnu. Ucekaj. Já utíkám, ale já se zrovna na spawnu. Ty vole, oni nemohli doplnit ty česky. Stále bežá. Já jsem v pasti! A já se na spawnu. Dobrý, počkej, kam šli? Dobré, pohodě. Půjdou po mně? Ne. To si šel, aha, domůtra, dobré. Macko, já tě vidím! Jo. Macko! Tady! Nazdar! You are safe! Co prdele? Prozatím! Dej mi nějaký... Na. Boom. Oh. Boom.
Tak. Tak kalhotky mi musíš házet. Kalhotky. Aha, já. Máš jeden iron nebo jeden diamant nebo něco? Ne, nemám vůbec nic. Škoda, nevadí. Ale můžeme jít na quest. Ještě něco, co nemáš? Nebo... Ne, to v pohodě. Můžeme jít. A chceš jedno zlatý jablko? Jo, tak klidně jako. Vůbec ne, nebudu si stěžovat. Mám 5 čípů, nemáš luk? Mám jenom jeden luk. A mám taky 5 čípů. Tak já ti dám. Ale víš o tom, že já jsem dobré vyšipování. Lukostřep, ale nevadí. No, já jsem to nazval svým dobrým slovíčkem. Choďte, já idem spektatovat, či nikdo nejde. Jako, my jsme u té kupule. Bo já jsem u kupule. Tam ještě furt stojí víc očet, by to desi. Aha. Jak, výkon jsme se ztratili. Nic tam není. Ještě 6 hráčů. A z toho jsme my dva, takže už jen 4. Tak 4 musíme zabít. 4, které musíme zabít. Oj. Potom bude velký dead match. Tudy, smacko. Tudy. Tady opačně. Jo, už je léto a už jsou tady mouchy, to není možný. Die like moucha. Ani asi nepůjdeme, co, macku? Na koho? Na tablety. Banane, jak tě napadla přes dívka do pár banana, ale nebolí banán. Ani nevím, jako. Macku, pojď sem dolů. Počkej, já vidím čestku. Zrovna bych potřeboval něco na jídlo, tak prosím, ať je v té česce jídlo. No jasně, že tam není jídlo, ale tam luk, takže mi můžeš dát to zpátky těch 5 čípů. A můžeme je jít odstřílet, kde jsi? Jo, tak čekaj, tak já jsem tady, počkej. Už tě vidím. To bude dramatický záběr. Za vámi! Já jsem si zrovna dal shadery a vidím úplný hovno! Peš! Já nic nevidím! Peš! Já jdu úplně poslepu! Macko, běž! Jseš pomalej! Utěkajte! Byste jich asi nedali, asi... Ne! Bože, jdou dvoje za tebou! Ne! To slunko mi dělá taky ty hnusný stíny! No do prdele! Ne! Jdou po mně? Ne, Vita ušel. Kde je Vita? Jdou po mně? Debač! Počkej, jdem za tebou. To nejsi ty. Můžeš překlikávat. Hej, tu už tě mám, počkej. Vyzerá to tak, že běží tím směrem. Ty vole, ty šídry jsou tak úžasné, že nepěžou. Oni běží tím samým směrem. Hej, jdu tady to, jdu tady to. Jo, oni tam běží. Peš. 20 minut do dead matchu. Tak musím 20 minut běžet. Tamhle je další tým. Ne! Ojoj. Doufejme, že Macko neumře, nechci ohluchnout. No Macko už nežel. Já jsem mrtvej už dávno. Takže asi už si ohluchni všetci. Já se omlouvám sousedům, pardon. Tam na streamu se neomlouvám, si můžete stěšit sluchátka, oni ne. Kolem! Oni nemají sluchátka. Oni mají stěnu. Tajně dostatná, tyjo, tajně dostatná. Jdu po mně, prosím. Jdu, peš. Jsou strašně blízko. Ne, dělali si sradu. Ano. Jdu za tebou. Peš. To není možný, jak může být tak rychle. Já nevím, ale je kusok od těma. Po mě jdou 3, děláš si srandu. A pojď mi to nějaký velký rage, hoď ho tam. Macko, ty nebyla kvůli tomu zpomalil. Ne, učekaj. On zpomalil těž, dobré, teda se rozběhl. Už jsou iba 4, musíš to... Já jsem kokos! Ne! Pořádnej rage, pojď. Uj, vomaj. Už iba jeden po tebe, ty dvaja šli po sebe. Bež, iba jeden ide. Vito jde po tobě a má asi mám dvě půjčky. Iron. Macko a Vito, vy pištíte jak holky. do toho deepwage a bež. Bež! Oh, no. Kámo, viděl jsi to? Hej! To úplně prostě default speed. Jde za tebou, bež, rychlejší!
ešte 30 sekúnd, bež! Ja to nevydržím! 30, poď! Vy to hoj ten čas, hoj ho! Poď! Cípnie! Yes, cípnu sa zastavilo veľkú! Toto nie. Ne! Už ste to livli? To je malý rage, vy to musíš vidieť. Či ešte spektetuješ? To mám to naučiť. Bože! To mám ti naučiť ten. Potrebuješ si deathmatch? Banáne, ja to možná jdu málo slyšet, když normálně mluvím v tom streamu. No teraz už to je v pohodě, ale někdy jsi slabo, no. No, protože já jsem o tom mikrofonu takhle, a pojďte budu takhle. Ho. Vůbec nevím, kde ten zpětý. Počet, kdo hraje teda? Počet, co on dělá ve prostředku? Proč jich nevidím? Vy ještě tohle spektitujete? Já spektitujem. Tak neodpouštějte to, protože to pak v tom lobby zůstaneme, že jo? No hej. Vy to ty jsi to lívnul? Ne. Dobré. Já čekal na lobby. Dobré. A tyve, to nechceš. Captain Diamonds. Ale chci to ještě dlouho streamovat, tu streamujeme hodinu. No to je jedno, koľko ještě chcete. To je ještě málo, ještě pořádně jsem se nenaštval. Hej, no. Už to skončilo, GG Macken. Pleskujte na MC Survival.cz, dajte, to je strašně na nic server. No. Jsem tě viděl asi někdy... Macko je tu, ale vy to nevidím. A kde bychom se měli vidět? No v lobby. Jako... Banán, můžem být s vámi. Hele, keď zjistíš jedno tajemství o Mackovi, tak klidně jako. Ale jak... Hej hoši, ale kde jste? Já jsem tu v 4 antik, či jak se to říká. Já jsem to řekl fantík, ale možná je to frantík. Frantík? 100 a je to 20 lidí, tak rychle stovka. Dobré, nemáte zabíjet Frantika. Rychle stovka. Dobrý, jsi tam. Dobré. A když někdo opouští lobby a jdeme na paškuř. Hele, já si teďka dám shadery. No. Ty adic shaders a to prostě vidíš všechno, že si, jak to úplně lítá prostě, to se otočíš a prostě všechno lítá. Teďka vy tu vidím úplně rozblitýho. Rozblitý. Vita. Fikus. Takový doktor, vidíš to? Aha. A má na chrbtě FTB. Feed 6? Zase nebude doktor. Jsem spadl. Banáne, kvůli tobě jsem to pokakal. Já se čítám Frančík. Aha, no víc Frančík to je, tak dobře si povedal. Kámo, moje hlasivky. No, tak nemáš křičet. To. Mám ti předvěd. Jak jsem neměl křičet? 30 sekund no, hej, no. Do deathmatche a mě se prostě Bčko podělá. Ale funguje. Co jsi si zmáčkl Dčko? Ne, Bčko. Tak a teďka to bude úplně že profi paškuř. Vidíte, koukněte si úplně opředu na ten shitstrom. Ne, já jsem to přeskočil! Ty vole, já jsem přeskočil. Jakému hodnému kamarádovi mocku. No. Protože co říkal? Já nevím už. Taky ne. Ježíš, já to trošičku nepochopil. Já nevím, já se to vždycky s tým. Jak se daří tvému hodnému kamarádovi? The hell? Asi chceš tu ten, nebo to bylo, kde to bylo v Minecraftu, nebo kde? Počkej, akému hodnému kamarádovi? Na streamu. Já si tam právě chci kouknout, že mi to nechce teďka, jakože jak si... No, už to začíná. Ježiši, to je strašná mapa. Dobré, já mám Frantika vedle seba. Macka, to jsem ještě nehrál. Macka, to teba, jsou ty nový mapy. Teba vidím, aj vy tu vidím, dobré. Fuck this map. Hej, tohle ten týpek, ten Fantik 555. Frantik. Frantiček, jeho. Banáne. No. Podívej se napravo od tebe. Už mám tak blbý lagy, ty vole. Tepe. V těch plavkách. 2, 1. Po bratky. Oh.
všecko mi zebrali. Sakra. Já jsem vzal všechno. Já jsem vzal... Kde bežíte? Tam čekaj. No ty vole! Já jsem zobral armor and iron. Ty vole, já mám dvě peska. Macko, kašli na tu čestku, bež. Já mám dvě peska. Vypni si tradery, ale ty rychle. Ty vole, já je nemám. Aha, lol. To je kruté. Macko, máš shit comp. Aha. Ty vole. Vita, už bežím. Jsem skoro jediný na spawnu. Ty vole. What the hell? What the fuck? To skoro netrafil. Mám černou obrazovku, ten nádhera. Počkej, my ideme hore po tom vodopade. Ty vole. Jo. Vážne? Jo. Žiju ešte pořád? A to čo tam? Ja nevím, ale chci to vidieť. Ja mám úplne lak. Čo? Ja chcú. Asi mi Minecraft neodpovedám. Jabko. Poďme hore. Hej, ale ja sa v sakry môžu... No neodpovídá! Neste! Au, kurde! Banánek, to vyhraješ, no neviem. Ten dole. Franti, poď. Ja sem stál u tý česky na tom spawnu, tak asi mě Niro zabil, tak jako. No, že je pavučina. Tak budem mít za tý jablko, no, tak. Ej, mě se strašně sekl celý ten prohlížeč, nebo Google Chrome. Aha. Hele, já jsem dneska hrál na streamu Internet Explorer. Jsi na to směl. Aha, to je iba, to vážně, to je všetko. Já jsem se zasekl! Ty vole, mě se sekl celý Minecraft. Na čo sme to šli vítave, to nič není. Je? A čo tu je? A na čo sa mi sekl Minecraft, jen tak sa srandy do poše. Voda tu je. Týpe, koď si to proplával město. ABCDA, není věda. Když to říct s tím epickým hlasem. Ty vole. Ideme chytit ryby. Ten Minecraft mě začíná docela hodně srát. Ty vole. Ty máš loď? Papa! Ne! Babe, ty máš loď? To si robíš srandy. Jdu to proskoumat, hoši. Tam již není. To je strašně dlouhý. A na druhou stranu, kdybychom se tady zakempili. Já bych se divil, kdybych se tady odlakl. A nikdo, a byl bych pořád živý, já jsem byl totiž na tom spawnu. No, a nikdo mi ještě... jeden iron prostě, ani že ne. Je, já jsem měl jeden iron. A iron, či armor. Ty vole, mě se jepl Minecraft. A někdo mi volá! Snádherka, esterka, ty vole. Pojďme dole. To je nádherný vyzvání. To je úžasný! Wow! Čestka, na strome. Hádej, čí bude. Moja! Ne! Veď ale no! Tak jo, jdeme. Kam? Auč. I don't know. I don't know too. I don't even know. Tu nič není, to je trapné. I don't care. I love it. Spevák, víte? Kurea! Tady. Vše moje. Sežral. Čestka. Prázdna. Je prázdna, to Čestka, je smůle, prázdna. Čestka, prázdna. Au! Co je? No nič, asi si ma hitol. Nehitnul. No. Ty hejtre hnusný hejtovnací. Sorry. Takový. To bol fakt omylom. No jasne. Vážne, toto hej, ja som chcel zničiť listy a... Jo. Si to tam nejako... No. Votrel. Ty vole. Musím se to podrbat v uchu. Aha. A já si musím znovu zapnout Minecraft. Super! To je úsilíce. Som cool. Tak za ten čas řekni, aby se na není věda. Do těch domů se nedá vůbec dostat, alebo... Macko, řekni to. Macko. Počkej chvilku. Macko, odpísal na streame. Daří se mu skvěle. Já chcu čestku. Tady je láva. Aha. Mám věci. What? A já chcem nějaké. Ne, tady je týpek. Já jsem mrtvej. Věci do lávy, věci do lávy.
Oh. Ty to so, zabil? Ne, já jsem schválně spadl do lávy. Nice, dobré. Ojojojo, a tam je ten typ. Já jsem nechtěl nechat žádný věc, jsem takový zlej. Já se ho bojím, ma zabij. No, boj se ho, má celkem dobrý věci. Zdrhej, je blízko tebe. Uá. Slyšel jsi to? Ne. Tak repete. Tak čekej. Sakra, on je za mnou. Nepouštěj to přes video. Ale nepouštěj to přes video. Ne. Macko. Chceme live. To není live? Běž. On je za mnou. Banane, běž, jo, je za tebou. Jo, nice, vyboostoval. A bože. Víš, dolů. To bys měl jít nahoru. Vy to víš, jak je na Behringeru ta zelená dioda? No. Jak to svítí. No. To má svítit. No, zkus na ní trošku zatlačit, vole. No, co? No, ty píčo. Co? To je hold tak, když si smáčneš mikrofon a ta dioda, vole, zajela... To je dement. Což je začne dělat? Ta dioda zajela úplně dovnitř. Ne, asi, hej. Jasné. Já si myslím, že ta drží úplně napevno. Tak jsem prostě a jako nezmáčkl ten mikrofon, no. Je to a Frantík ještě žije, jdeme Frantíka spectator. Jako svítí, tak to je v pohodě. Ale tak to není zase tak důležitý. No ne, a tak... Však víš, mohli bys si zahrát na Mindplexu Quake? Ne, to trapné. Ne, to trapné. Ví to tvoje videa. Frantík. Františkvo. Pojď spectatovat Frantíka. Františkvo oš ušáčík. František, v té čestké je jsou věci na MC na tebou, Titanu, na tebou. Tam nejsou. Vrát se naspäť, tam kde jsi bol, tu. Čekejte, doufám, že to nejsou sousedi, hned jsem tu. Ale jsem tady. Oh my god. Nejsou to sousedy. Sousedi. Jsou to jen sousedky. Aha. Co mají drbařské prostředky. Ty vole, tak... O, pěkná mapa. Wow. Tak ty to mají dobře ošetření proti tomu, aby jim tady nikdo nevlezl vůbec za hranici. Fakt nádherně. Tak čo? Že to mají fakt nádherně spravený, tyjo. A co? Freddy, Felix, Frantík, nazdar Frantík. Kde je Frantík? Frantík má Lukasino a je někde... Freddy, toto nie je Frantík. Je u Ultimate teraz někoho tam Transfanu. Hej, ano, zabij ho, ten ma zabil, Ultimate Transfan. A já mě nevím, já ani nevím, kdo mě zabil. On se omlátí so zapaľovačem vo vode. Really? Taková je abeceda. Chce se vám ještě streamovat, Hoši? Ano. Mám takový pocit, že už se mi moc nechce. Začíná být unavený. Já těž. Ale ne, jako víš, že bych chtěl spát, pane. Jako já bych si dal live stream, ale prosím vás, jako ne, než to nastavím, tak jako... Dáme do... 9.30 například. Tak mohli bychom pak streamovat u mě. Ne, dá si prdě. Ale mohli bychom si skočit zahrát jenom ten Quake. Nebo Vols. Mega jdeme Vos. Na Quake, jdeme na nebo Quake. Na Mega Vos bychom mohli na Quake. Jo, tak jdeme na Vos, to bude asi nejlepší. Tak jako, Hypixel, že jo? Tak Hypixel. Mm-hmm. Hypixel. Jo, mám, hom pedule. Jaké IPcka, poslete mi. Do pierdele, ty jen nevíš ani vyjebanu, IPinu. Nemám. No tak to vím už taky, kurky. Mega Vos, ne. Ne, to ne. Jo, to je dobrý. Dáme to, jak se to říká, počká, to najdu. Dáme dovoz, to bude nejlepší. No tak, pojď IPčku mi hotě. To by vyšlo přesně na tu minutu, nebo na do toho. Mm-hmm. IP, I need IP. On ti to pošle, macko. Hi, my name is BIPIPIN! To byl macko.
Jo, tam mi došlo, ale co to mělo znamenat? MC.hypixel.net a představ si, Boh je tvrdý a Pop měkký. No to by jsem bez těba nevěděl. Jestli myslím. Děkujem. Loden spawn mají úplně promakané nově. No kde jste, na Mega Walls? Ne, na Mega Walls ne. Tak půjdeme na to, na to, na The Walls. Tak nahoře iba, takový iba tam Walls. Písek. The Walls. Je tam i Walls. The Walls, a je tady Macko. Já jsem na lobby 1. No, taky. Lobby 1, počkej, tak... A kde to... Vidím tě. Kde to je, počkej, kde se to nehodím do lobby? To je flare, visibility... Lobby selection. Je to úplně to na jedničce. Tak, až tam. Hypixel mi přijde jako jeden z nejlepších serverů. Read. Hi, my name is Mamacko. Pipi, bidi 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 bidi. Hop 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 in the video pop up. Počkej, takže idem na one, idem na tento Walls. Hop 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 in the video pop up. Walls a teraz. Pa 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 pa. What the fuck, co to bylo? Lobby selection, které jste lobby? Jedna. 9. Ahoj banánku, o, ahoj. Vito, ten spawn tam je už dlouho. Už je tam dlouho? Mhm. Aha. Já vás tu, kde jste, pre boha? Máš nás tohle ukázaný na těch hodinách. Čekaj, máš aktivované hodiny. Myslíš to na hodinu a pak to první, teda to prostřední, aby nás třeba viděl. Já vás vidím, počkej. No, já jsem úplně ztratil Vitu, takže já taky nevím teďka, kde kdo je. Tak počkej, pojďte ale tam napravo. To schodiště. Já tě vidím, tak... Packo, vidím tě, stůj na místě. Já vás hledám. Aha, už počkej. Se dobrý. Aha, to není Vita, dobré. Jdem tam. Skáču, já vás tu nevidím. Skáčeme u portálu. Aha. No, nikoho z vás nevidím. Klikni na tu nedrhvězdu, a tam je lobby jedna, nebo tam je lobby, tam je prostě písek, tak na to klikneš. No veď tam už som. No, tak klikni na hodiny. A dej tam view. Ale jo, fakt že jo, my nejsme na lobby jedna, tady je banán, fakt že jo. Hello, aha. Jdej na tu hlínu, Macko. No vy jste nebali, jedna, nebali jste. Na jakou hlínu, ty vole? Piesok, no. Na tu hvězdu, nebo co to je? Vždyť jsem tam byli celou dobu, ale jedno, tak jdem. Fakt, já jsem vlastně neviděl, vy jste asi nebyli na lobby jedna. Jdeme na Candyland ne, na Wasterland ne. No vyber rychlo. Dáme na... Tady dáme na Loveland, pojďte na Loveland. Loveland, oho. Mhm. A dáme, jaký dáme? Dáme modrý tým? Nebo zelenej? Jo, modrý. Jsem tam. Jsem tam? Není, je plnej. Aha. Tak zelenej, rychlo. Zelená. Taky plnej, tak žlutej. Jej. I žlutej, tak jedino červenýho. Full? Všetko je full? Červený je v pohodě. Červený u mě ne. Červený je full. No přesně. Tak jsem nekaj v modrým. Modrý, full. Zelený. Tak ne, žlutý. Zelený, full. Tak já jsem jen modrým, do prdele. Tak jsi já modrý. Jsem zelený, no. Tak každý jsme proti sobě. Já jsem červenom. Oh my god. Já jsem žlutý, ok no. Na čem je ta vlna? Jsou na bloky. Já nevím už. Hop hop hop, individual pop pop. Oh. Trefo, berem. Takže víš, kdo jste jakým? Já jsem to s nějakými babami. Ne, ale v jakým seš lobby, že jo? V jakým lobby? Jakou máš tu barvu? Já jsem červený. Já jsem modrý. Sakra, já jsem červený. Já je žlutý. Tak každý jsme jinak, tak aspoň se zabijeme každý jinak. Ona zničila ten crafting. Bože, já ho roztrhnem. Trhaj banana, trhaj. Já prostě si zoberem drevo. Idem craftit a ona ho zničí, ten crafting table. To je smůla, co? Takovou ženskou bych chtěl každý. No, tak tomu se říká teamplay. Mhm, to je taky teamplay, ty kokos. No a... To
tady se radím dávat vůbec shadery nebudu, jinak bych viděl úplný nic, protože teďka už taky vůbec nic nevidím. Tak. Brazil. Abeceda není věra. Já jsem zmáčkl Včko! Frajer. Wow. To se nepodařilo. To neví wow. Každý. Nikdo neví, ahoj, co si znač. Hej, díky za železo. Na internete nikdo neví, že jsi kočka. Takže potřebuji, když demonem, 24, 3, 29 železa. Na... Já už mám 15 železa. Já si srandu. Má 16. Zabijte 17. To! Tady máme úplně jeskyni, kde máme nejvíc železa, kámo. No, tak my to máme úplně stejně, víš? A to úplně nejvíc prostě. What the fuck? Pohodě, no. Však to víš. Tady někdo chtěl být vtipný. No. To ty věš, ne? No to já vím, všechno. Všecko víš. Doufám, že tady nikdo netěží goldy, protože já mám všechny jablíčka. Od kdy teď kočky jedí jablka? V té době, co jsem tady já, ty vole. Někdo vám umřel z červenýho. Já se utopila! Lel. Taky dobrý fejlík. Tady je železa jak na kakáno, tak tam jdem. Maminka asi přišel do pokoje. No jo. Tvoje. Moje ne. Jinak by se neutopila, že jo? Nebo hraje poprvý Minecraft. What? Jo, už to chápu. Jo, úplně. Banane, řekni 7x macko, mackovitě, mackoval mackem. Já? Vážně? Kdo? Počkej, kdo to má říct? Já to mám povedať. A ty? Macko, mackovitě, mackoval mackem. Macko, mackovitě, mackoval mackem. Bože, ty. Tři, teďka máš třetí. Macko, mackovitě, mackoval mackem. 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 Hej, ti do háje. Hotovo. Vyžírka jedna mi tady bere všechno. No poznám. Ne, ale já se tady těžím jako jediný goldy. A on. Ne. Já taky mám přece jablíčka, mě se taky budou přece hodit goldy. Ne. Vyberu ti. No ty vole, Vyperu. Ty vole, dláš si ze mě prdel. Iron. I need that. Jak to, že to prostě není soukromý do prčic. No. A zadělej mě. No jo. Ty vole. Parararara. Super rage. No za chvíli to přijde. Musím zvýšit brightness. Víš co je nejhorší? Že tady musíš prostě čekat, než se něco vypálí. No. Ne, ví to. Já čekám, až mi to někdo ukradne. To. Dobře. Vole, a už jdej zase. No, tam je ľuto. Já jsi na mě prdel! Já si toto kryju. Už začíná být vážné. Ne, nezačíná. Macko, kontrolní otázka. Kde máš rodiče? Já nevím už. Macko, odpověz mi. Kde máš rodiče? Macko. Macko rageuje. Aha, Macko rageuje. Kolik potřebuju kompletně ironu na brnko? Nevím, ti povedať. 24? Asi. Si počkám, co? 8 máš 6 plate, 5 a 4, což je dohromady 9, máš nohy a tu druhou blbost, helmu. A dalších 7 máš nohavice. Musíte prostě brát hněď ten iron, lebo... No tak tady někdo má taky iron v 6, tak mu to taky vezmu. Přece se s tím přece nebudu kajit, to ne. What the hell? A toho dost, ty vole. Já si nemůžu spravit ironové brně, o ne? Medčan. No jo, on si tady prostě vezme enchant a jako největší pán, ty vole, nazdar, jako jediný budu mít enchantlý věci, nikdo mi nic nevezme, nazdar,
Ty vole, beru ti tady, no ty píčo, to už ani nemůžeš zničit, no. Nazdar, nemáš žádný žilos. No to se stává, ty vole. Yes! Jers, vole. Ne, já nemůžem. Já už jsem si zvykl. Jsem si zvykl. Wiggle, wiggle, wiggle. Zvykl, zvykl, zvykl. Wiggle, wiggle, wiggle. Niektorí už odchádzajú, ahoj Baránku, Vito a Macko, ja jdu. Dobre, ahoj. Ahoj. Dobrou noc. Dobrý, dobrý. Taky pôjdu skouknout nejaký film a pôjdu spinkat. Jej. Máte nejaký dobrý film? Dopoužite mi nejaký dobrý film. Prci, prci, prtičky. Ja som teďka nedávno koukal na Millerovi na tripu, jeden z nejlepších filmů, co jsem kdy viděl. 8 minut, ešte 8 minut. Nemáte nějaký dobrý film, kluci? Nemám. Gravitace. Cože? Dobrý film, Gravitace. A co to je za film? Já poznám, že Macko Rage. To je celkem dobrý film. Neznám. O co tam jde to Macko? O gravitaci? Takže Macko gravitace. Macko Rage. Co ještě 4 BB Irony. Já už tu na Irona hned nemám. Tak já už mám plný brnko. Já tady mám tohle tyčky a udělám si redstone torče, protože mám jako jiný tady TNTčka. Nice. A udělám si tady goldový jablka. Protože můžem. Protože maminka říkala, že můžu. Pařba ve Vegas je dobrý film, tam píše Helix. Pařba ve Vegas. Něco novějšího. Baránku skade. Jak cigán. Neznáš takový film. Neznáš? Jo, to jsme koukali ve škole, viděl jsem to milionkrát. Nejlepší film. Začíná noc, drže bol. Začíná kradnutí. Nice. Ty vole. Stop it, pulse. To je nějaký pomalý, ne? Ty, já už tady mám full všechno. Čo? Plut. Tak já mám málo ironu, já za to nemůžem. Já si nic neříkal, Macko. Teda... Ty. A teďka banán. Čekám, co napíše do toho chatu. Teďka čekám, co napíše do toho chatu ten hype. Já chci ještě železo, já už nemám. Ano, uhlie nepotrebujem teraz, nechcem. No jako já už nepotrebujem vyjebané železo, vole, já už mám všecko. To jsi nedal, Jezus, ty vole. Vole, on si synka přijde, nazdar, Macko, nemáš něco na půjčení? Ne, nemám, tak ti to vezmu prostě normálně, vole, chceš. Wow. Vezmu si to jako Mad Bros slávu. Oh, to zabolelo. Mad Brosáci nás se musí mít strašně rádi. Nazdar, Mad Bros! Počkej, teďka pojďte, až jim to sdělejte a že Macko uráží Mad Bros, ten největší chuj! Bej, pojďme ho hejtovat. Jo, pojďte, přidejte se k tomu dobrému pánovi, co umí politiku. On je politicky založený, on vě, však on vě. Však on vě. Zemboro. Bramboro. Zemiako. Ale prostě ten jeho výraz je tak prostě... Ale, štiprej. Ty si to ukrást. Ježiče, no, ovno ukradeš. Není. Jo, a počkat. A teďka chci něco udělat s tím kyblíkem lávy, který má v ruce. Pojď. Ukaž, co uděláš. Danke schön, I'm lucky. Nej, you lucky. A pak si odejde s tím kyblíkem. To je frajer. Já jsem to našel kejvku a celá je moja. Já potřebuju luk. Tu je železa. Ty vole, řekněte mi, co do prči znamená to ty. Thank you. Thank you. Já si říkám, ty vole. Že by mi tady nadával, ještě mi, že by mi ještě nadával český hajzle. Je. Tak a já můžu odejít na vakacie.
Kací. Mám kyblík, vezmu si tam odtamtuť vodu a utíkám do seda. Cigán počítá v 10-hodinové verzi. Bože, už to přijde trapný. Už to přijde trapný strašně. No tak už to je moc také, no. Tak už je to moc, deviaté. To video už je strašně starý a najednou si toho všichni všimli. Přesně tak, to je prostě, no. Přesně pták! Přesně. Mám 3 minuty na to nakopat si nějaký opravdu velikánský strom. Nebo spíš hodně dřeva. A je to. A já už nemusím. Já už ho vidím. Já! Vole. Tak, no. What the fuck? Já nevím už. Bože, no rychlo, 3 minuty, my se ještě pečujeme. Vy to v tom chatu je nějaký spam, uklidni to prosím tě. Já jo. Jasně, tak ty ho máš tak rád srdce. Já to mám uklidnit? No tak uklidni ho, pojď pořádně zařvi, ať se leknou. Na mě půjdu sousedi. Ty vole, kašle na paní Komárkovou. Šukačka po tajnu. Jako fakt. To chtěla paní Komárková? Jasné. No tak na to se podívám. A ty si chtěl. To chci vidět, bo. No už vím, co znamená to po tajmu. Doufám, že to není takový nějaký ten starý český film, víš co? No tak to je z dneška, to máš každý den, prosím tě, tady. Tak to nejde, já jak říká televize hovna, hořká komedie. Tak znáš tece Láďu Hrušku. Láďa Hruška. Zdravě a chutně, zvracejte hutně. Lo, to fuck. Největší frajer. To není ode mě, to je od Kovýho. A teďka doufám, že mi to nezhodí, jak umřu. Ale na druhou stranu něco jsem měl, mamka něco z toho udělala a bylo to dobrý. Hej, já si počkám, až ale ty tohle. Kůže jsme nežrali, ty kůže jsme ani nedělali, to bylo nechutný. Ty kůže? Ne. Ty jsi to neviděl? Ne. On dělal, pekl ty kůže, kuřecí. Hej, já tady čekám minutu nahoře, a nevím, z kterého rohu přijdete, tak já tady čekám prostě nahoře a hezky se tady chilluju. Kde je nahoře? No prostě jsem si dal takhle 1x1 a čekám, až to přijde, abych si mohl vzít. Abych si mohl vzít. No já jsem se teďka sekl do úplně velikánského lagu, no ty vole. To snad já ne. Jsem hajzlu. Já tady budu tak do tu a 8 sekund takhle furt to tady bugovat. Ne. Minuta. Hlavně neklikat tím, dobře, odsekl jsem se. Ty se odsekl. Víš, že banány to seždol, ne, to je tam ten chlapek. Ale ne, on nemohl dát enchanták na spawn, to je pro něho až moc dobrý. To mě je 8 let, vole, ale jemu je takovej 20-60, vole. Já potřebujem, nejsou tu diamanty v těch baňách náhodou? Ne, oni jsou tam nahoře, tady v prostředku v tom andělovém, co to je za hodnost. Aha. Do něho právě já jdu, víš, to je ten problém, že tady čekám už 2 minuty. Jo tak to, 20 sekund. 20 sekunde. Problém je, že já nevím, odkud jsem přišel teraz. Sakra. No prostě běž těm zdím, jak jsou tam srdíčka. Doufám, že mě nikdo z nich netrefí z těch hype. Banan Fanžik se něco pýta, já vím, ale já jsem taký zaujatý do tohto, že prostě nestíhám. No my už hráme, prostě už podle mě se to už nedostaneš, nevím. Tak a teďka musím si všechny ty věci. Už spadly stěny? Jo, ty vole, jsem kamarád, málem spadl s nima, ty vole, kde jsou ty věci? Dejte mi ty věci, já jsem úplně nahoře v té soše. A vůbec nejde ty věci jsou. Ty vole. No tak. Tak chci tu čestku s tím lukem, tam je bez tak luku. Ano, otvorím čestku a tam je iba water bottle, úžasné. Jako ve prostředku? Tam vevnitř? Počkat, ty vole, já jsem se prosekal úplně dolů, ale hovno. Ty vole, kde je ta čestka s tím lukem? Je, počkat, já nechám, ať se tam tady začnou střílet a bude to v pohodě. Já jsem si chtěl... Já nechám, ať se dostřílet a pak vylezu. Mám jednu česku. Oh, můj bože, diamanty. Já jsem. A mám i luk, mají ty úplně overpower. Power 5, čekej.
Nic. Aha. Ten je úplně overpower, počkej, já si jdu dát svoje diamanty. Dám si diamanty. To už není? Asi to už někdo zobral. Kde? Hele, já mám 8 dia. A ve prostředka, ty blbče. Kolko máš? 8. Jako ještě horeči. Máte reči. Diamanty? Já mám dia. Šikovný. Já si ještě udělám diamantový pickaxe. Jen tak, keď už můžem. Keď můžeš, tak ber. Chtělo by to ten enchantak jako. Ale mám ten luk, to ten je v pohodě. To je někde pod zemu. A to je někdo na andělíčkovi. Či čo to tu kempia? Ano, kempia tu. Ty vole, já se... No ty vole, teďka jsem si pár. Mám jít nebo ne? Mám si tam skočit nebo ne? Já nevím. No jenom ty vole, já musím vždycky skočit tak blbě, že prostě skočím tak, že mám už jen dvě srdíčka. No dobře, tak. Pita! Fituj! Vitrol, vituj! Ej, tady jsou takový ty labuti, ty vole, tak to chci. Ty vole, já mám jako jedinej stavební, no water battle. Aha, tak ty bereš ty špatný. Hej, co? Dáš si prdla, jsem se úplně sekl. No, takhle jsem ty entičko. Tak ne. Jdu vás tady pěkně vykosit, panáčkové, a jestli se vám to nelíbí, tak si polepte. Dobré. Aha. Lel! Ty vole, co to je za buk? Za buk, no. Kašlem na vás, vole. A počkat, někoho vidím, jakého cikuša. Do prčica, jsem se tady cekl! Ne! Jo! Vytatý! A kousek a mnoho jsem být mrtvý, ale to se nestalo, protože jsem mám... Jsem zemrel. Padlo. Ale hovno, nebudeš senka dávat lávu, na to seš až moc fajnová holčička, vole. Na to supportněme. Zdraví tu. Na to seš až moc fajnová holčička! Chcipni na mora! Yes. Ej, mám jeho enchantovaný meč, nebo ne? Dobré, myslím, že... Sharpness jedna, no. Takže ještě počkáme, alebo už to mám. Tak ten je lepší než ten diamantový meč. Ještě to dohrajeme aspoň. Respektejtujete mě. Respektejte ten Vitu. Respektejtuj mě. Já mám sice diamantový meč, ale on měl lepší. On měl ten ironový ze Sharpness 1, ten je lepší, no. Na čo jsi šel hore? No sám já jsem dole, vole, já už jsem dávno dole. Ale Vita je úplně nejvyšší. A pak spadl? Ne. Je počkej, oni na tom andělíčkovi, že? On nasává vítr. Oni na tom andělíčkovi? No, co to za... To vážně Vita? Ty vole, mám tě Vito zestřelit. Vita si postavil provizornou věžičku. Ty vole, kde? Tu na nějaký dva já jdu. Aha, to je taková ta věž, kde tam stavějou se takový ty bloky. Vita, zostřelí, vole. Tak vaši pizera. Nemám právě, já nemám ani luk. Banán, ano. Zajtra stream mě, zajtra už nie, lebo... Ja teraz, lebo sa mu nechce. Nie, ja teraz nebudem 3 týždne doma od zajtra, takže tak. Ty tady zajtra nebudeš doma 3 týždne. Takže vydávať nebudem asi. No moc ne, ako. Už to nebude ako jedno, ako dvě videa za den prostě. To už tak prostě... Ježiši! Ježiš, to je nebyl, ja som sa ním šiel a on sa mu naskočil. Ty frajil. Ty debil. Ty vole. Ježiš. Díky za bloky, Vito. Ne. Vita di Swag. Ne. To nechceš. Hele, já jsem jako jediný z modrých. Ty vole. Jsem v lobby. Ty vole. Jste, jako mě neukážeš, jo. Vito, ty jsi už taky odešel? Vá. Ne. Tak mě tak sami koukej, jak to mám tady. Já mám tady nejlepší věci, Vá. Vole. A vidím vaniky. To a už vidím jenom jeden, ale vím, že jsou tam dole, protože jsem mi kurtil. Prokopat se dovnitř, priorita číslo 1. Najít cestu ven, priorita číslo 2. Najít cestu ven. In progress. Najít cestu do těch dolů. Kde je sakra ta cesta do těch dolů?
Vidím je tam, ale nevím, kde je cesta do těch, už vidím tu cestu. Aha, nevidím. Kedy dohráš? Jako si na tom? Hele, jako žiju já to. To je fajn. Mám full armor jako ironovej. Ty vole, někdo tady se zelený hodil hubu. Hej, jako mám tady dva týpky. A vůbec nevím, jak se dostat do těch takových těch dolů, víš ne, jak myslím. Tam těžíš a vůbec nejde, to je sakra. A oni jsou právě tam dole v té jeskyně, já se nechci prokopávat, abych se neprokopal na do lávy, jako. A už to vidím, dobře. Ti bokci se tady ještě posvítili torčkama. No to jsou debilové. No už vidím jeden nick, počkat, červený. To by bylo prekvapko, keby bych se taky... No. A ty se teda zase nemůžeš pozrat na stream, že? Ne. A jsou tam dva červení. No dobré, tak. Kinotep je úplně úžasný. Vítá. No? Pozri se na stream do komentárov. Čo píšu Mackovi? Co mu tam píšu, pojďte. Pustíte se do mě. Aha. Řekni to něco, tam píšou. Prečítaj. Kámo, Kinotep je tak úžasný, že oni vydali film, který má vyjít v roce 2016. Bác. Já se nedělám srandu, fakt tady píše 2016. Název filmu a najednou 2016. No. A co, počkat, co by psali? No jakože film jsem přidal. Ale víte, celá než, si to, než si to pozře, ty komentáře, víte, pozře se. No já jsem to viděl už, no. Jsi to viděl? Já bych to bloknul, já bych to všechno bloknul. Kurně ne! No to asi se mi dáš prdel, ne? Zomral jsi? Ne, ještě ne. Beru jabko, ty vole. Ale. Kousíček a mohlo to být vyhraný, ty jo. Kousíček, co tam píšou? Tak jo, keď myslíš data situty, alebo, what the fuck? Teďka já jsem vůbec nic nečetl. Já jsem dobrý kokot, jupí! Tak jako hele, je mi furt 15 let a jako furt chodím na dětský oddělení jako v nemocnici, takže sorry, ale jako prostě musím být děcko. Vole, s tím já nic nedělám, je mi 15. A to, že mám občanku, prostě nic nezmění na tom, že prostě jsem furt ještě dítě. Takže tady někomu jinému něco nedochází, vole. Keď jako, máš problém s tím, že jsem dítě? No tak kurde, máš problém, vole. Nebem čem se stává, protože ještě mám. Euke, no tak to čist nebem, to není moje. Já nebudem nikomu nadávat, vole. Zná to někdo Nicholas Life? Hej. Jo. Taky tady nějaký týpek napsal, vole, si jeblá nosit si do spíjartu po každé nějaké sladkosti. U spíjartu se má kreslit, ne požírat Ečka, vole, ještě má ty zuby jak nějaká pizubka. To je nějaký dobrý kokos. To je blbý. Ty věš, no. Tak to je smutný. No ako si na to, Macko? Tak už by mohli ukončit stream, nebo nějak také stack? No. Potěšit si do lobby, postavíme se takto vedle. Ježiš, já jsem vypl Minecraft. Já jsem se odpojil, ale tak já tam nelezu. Makáky. Tak jako hod budeš muset. Dobré, takže takto. Zkrátíme počkat! To. Umývá jenom vyřízat penis! JAAA! What the fuck? Ty vole, a... Takže kdo je jeblej, vole? Vole, banáne, nechceš tu práci odřít, ty? Ty vole, to je úplná logika, vole, nadávat někomu, ať mu vylíže penis, vole. Nejlepší jméno, Eugen Akafuka. Ty vole, jaká fuka? No tak víte, že severovýchodní občas bude srážky. Dobre. Ja pier dole. Dobre, ideme to ukončiť. Ideme to ukončiť, poďte sa sem, kde si, Ja som na jedničce. No hele, vidíte ten koment? Počkaj, Olé, pessoal, au nao, falo, inglés, algus, brasileiro, aguej, se, pudurem, responder. Třeba to fakt. Banane, vidím ťa, dobrý. Si tu, dobre, poď sa sem potaviť, takto vypla. Tam je plno moc ľudí. Takto, počkaj, poďme sem bližšie, takto, poďte sem. Tak, a kde je Vita? Co tady? Aha, já jsem šel do špatného týmu. Hej, tak, hele, tak když ten Eugen si to tak přeje, tak jako...
Vylište mi ten mozek, prosím. Vylište mi to, nebo! Ještě takhle, liš to. Dobre, takže dúfame, že sa nám tento stream páčil. Dej mi pusu, kto chcel pusu? Ja tady niekto chcel. Určite pusu. Budú ešte ďalšie cez prázdniny, teda ja budem teraz preč, ale nejak to už zariadíme. No a teda dobre, že majte a s baránom oštávajte a samozrejme nezabudnite si pozrieť Vitov a Mackov kanál, ktorý je v popise a ahoj. Ahoj. Čauky mňauky. A poďte, kopírujeme. Hrozne moc, tyjo.